Nové nepřetrhnutelné gumičky. Snadnější cesta na Mars díky recyklaci moči. Objev nového typu mozkových buněk. A NASA má plán na záchranu světa před explozí supervulkánu. Zdravím, přátelé, já jsem Farky a vítejte u dalšího typu. Možná se divíte, proč typ vychází ve středu a ne v úterý. Je to proto, že v úterý jsem nebyl doma a tak nebyla možnost to vůbec natočit. A vzhledem k tomu, že jde o aktuality, tak nešlo tohle video připravit dopředu. Já jen doufám, že to, že video vychází dnes a ne včera, vám nebude moc vadit a bez dalšího zdržování jdeme na to. Americká Alliance Rubber Co. oznámila, že spolupracuje s britskými výzkumníky na unikátním projektu gumičkám s grafénem. Ty by měly být dostatečně flexibilní a extrémně pevné. Grafén je totiž více než 200x silnější než ocel. Pásky vyrobené z tohoto materiálu budou také antistatické, což ocení hlavně výrobci elektroniky. Mezi další výhodu bude patřit také schopnost měnit barvu v závislosti na teplotě nebo času. Odborníci z Clemson University ukázali, že moč by mohla být přeměněna na plasty a potravu. Trik spočívá v kvasince, která se dokáže živit dusíkem z naší moči a uhlíkem z našeho dechu. Vědci už dosáhli toho, že produkuje malé množství polyesterů či živin a nyní se snaží její výkonnost ještě zvýšit. Jiné kvasinky zase vyrábějí polyesterové polymery. Pomocí technologie 3D tisku by ho astronauti mohli používat k výrobě i opravám různých nástrojů. I když je výzkum slibný, je potřeba vyřešit například problém, že kvasinky ke správné konverzi uhlíku momentálně potřebují i další dodatečné přísady. V Salk Institute objevili vědci nové typy mozkových buněk. Jedná se o jakési podskupiny neuronů, jejich vzájemné rozlišování ještě relativně dávno nebylo možné. Díky speciálnímu skenování však vyšlo najevo, že ne všechny neurony vypadají stejně. Tento výzkum umožní sestavit jednotlivé části každého neuronu. Vědci by tak například mohli být schopni označit přesné druhy buněk, které mohou být zodpovědné za určitou chorobu. A ambiciózní plán přišel od odborníků z NASA, který by mohl zabránit hrozbě v podobě erupce Yellowstone Caldera, tedy jednoho asi z 20 supervulkánů. Při ní by se totiž dostalo do ovzduší tolik popela, že by na Zemi vznikla takzvaná nukleární zima. Z jejich výsledků vyplývá, že nejlepším způsobem je ochlazovat magnetické komory uvnitř vulkánu. Díky 10-kilometrovému vrtu by se mohla dovnitř pumpovat studená voda, která by se poté opět čerpala zpět. Ta by se pak dala využít geotermální elektrárnou. Díky tomu by mohla získávat extrémně levnou elektrickou energii a zároveň udržovat vulkán v klidu. Pokud se ti dnešní video líbilo, nezapomeň tady zanechat like a odběr. Já jsem Farky a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Čau!